Kdo to tady skáče? Mami. Už se vyspínkala? Růžová. Do růžová? Mami. No. Co budeme dělat, Aňulko? Asi. A s čím? Dostama. A s jakýma? Postavíme spodečky. Postavíme schody? Ne. A co postavíme? Domeček. A kdo tam bude bydlet v domečku? Tady je maminka. Za chvilku přijde tatínek z práce. Já se budu bát. Čeho se budeš bát? Tady ten tatínek. A proč? Jde se Houpeš se? co to dá? Asi letadlo. Není vidět. Není vidět, je daleko. Mami, tady je žálík. Prosím, To nízko. je to nízko? Sama blízko. Je to blízko? Sama blízko. Bříško? Ne. Tak co? A to není blízko. To není blízko? Je to daleko, že? No. No. A daleko je tady. Ty to je.